Dům, jak vidíte, tak je v původním stavu. A po předchozím provozovateli, který tam měl svůj provoz, tak byl už několik měsíců v té době opuštěný a sloužil jako ubytování pro dělníky, kteří opravovali, rekonstruovali vedlejší stavbu. Proto podle toho vypadala i, vidíte, zázemí, vidíte restaurační část, špína, mastnota, hrnečky, skleničky a tak dál a tak dál. Pokoje zaprášený, bla, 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 bla. Takže musel nastat úklid, čištění, oprava světelných zdrojů hlavně, ty tam byly prasklé žárovky všude, nebo byly slabý, nesvítilo se tam a to uvidíte zde. Následoval homestaging, kdy se musel na hotel dovést několik aut, vybavení, doplňků, tak aby se zkrášlil. A zde uvidíte výsledek. Tyto doplňky a to vybavení má pro prodej docela velký efekt v tom smyslu, že mnoho lidí vybírá pocitově. I investoři, když kupují nějakou investiční nemovitost, tak se snaží o to, aby odhadli, jak moc ta nemovitost bude lákavá pro budoucí klienty. A tomu může ten homestaging velmi dobře pomoci. Další prvek, který rád využívám s psychologickým efektem, je využití reálných živých osob ve videích. Tímto způsobem se zájemcům předá dokonale dojem toho, jakým způsobem si budou užívat nemovitost, až ji budou vlastnit, anebo jakým způsobem si ji budou užívat její klienti. Lidský mozek nejlépe reaguje na asociace, které jsou živé, proto ty živé osoby a živé emoce. Živá modelka může místu, které původně sloužilo jako ubytovna, dodat punc luxusu. Nesmí chybět vyměření pokojů a dispozic, aby zájemci viděli potenciál plochy, která se nabízí. Sponzorovaná reklama je drahým, ale účinným nástrojem, jak nemovitost nabídku ukázat tisícům a tisícům až 10 000 lidí v rychlém čase, což je samozřejmě pro prodej velmi důležité. Na vlastním webu zájemci naleznou i dodatečné informace, které se na realitní servery nedají umístit v takové dokonalé efektivitě a mají možnost se k tomu referenčně vracet. Dalším dílkem do skládačky je tento realistický 3D model, který se hodí pro složitější nemovitosti. Je to v podstatě něco jako Google mapy, takzvané Street View anebo panorama na mapy.cz. Lidé si mohou klikat a celý dům nebo byt si sami v pohodlí svého domova projít. Dokonce tento nástroj umožňuje i měření ploch a délek. Je dole takové měřidlo, takové pravítko a vy si můžete naměřit, kolik je zeď, kolik dlouhá je postel, jak je široká, kolik se vám tam vejde nábytku. Milé dámy a pánové, možná hledáte místo pro realizaci vašich nových vizí. A já věřím, že zde, v historickém centru Broumova, v bezprostřední blízkosti Broumovského kláštera, tuto můzu můžete nejenom potkat, ale možná vás zde i políbí. Jedním z posledních dílků do skládačky je možnost ukázat dominanty z okolí, k čemuž se výborně hodí dron a tam se vypíchnou ty nejzajímavější místa nebo vzdálenosti do příslušných strategických bodů. Závěrem jsem vám slíbil informaci o provizi. V tomto konkrétním případě byla provize 260 000. Provize, protože nejsem plátce, je včetně daně, nebo respektive DPH se neplatí. A asi sami vidíte, že ta provize je směšně nízká proti té vložené práci a tomu úsilí, které do toho je dané. Tato nabídka samozřejmě neplatí neomezenou dlouhou dobu. Je to zaváděcí cena pro nové klienty a pokud toto video vidíte, tak se můžete považovat za šťastné zájemce, protože pro vás ještě stále je možnost této prezentace za zvýhodněnou cenu. Díky za pozornost a příjemný den.